Uvědomujeme si diamant z pasu Panny Marie. Uvědomujeme si absolutní čistotu bytí. Absolutně čistou radiaci, absolutně čistou zář. Absolutně čistý zvuk. Absolutně čisté vědomí. Absolutně čistou krásu. Přečistou krásu. Přečistou harmonii a všechny tyto aspekty, které jsem říkala, jsou tvárněny do podoby nádherného šperku. Ten úkon je nazván diamant z pásu Panny Marie. To znamená z opasku. A ten pás, a to je, když se člověk připásá, tak se připáše moc nějakou hodnotou. A z toho pásu je nám dán ten diamant jako úkon, který jako absolutní čistota, jako nejčistější projev vejsocnu v existenci hmoty i v jejich jemnohmotných a duchovních projevech svojí čistotou pohlpsuje a seřezává jakoukoliv nečistotu. Jakoukoliv negativu. V jakékoliv podobě. Je to praelement z praráje. Jeden z těch základních praelementů hmoty, které Bůh vložil do té hmotné domény člověka. Je to absolutně čistá buňka hmoty. Pokud člověk tady tuto čistotu ve svém vědomí pojme a skloní se před ní v tom přiznání, že sám v takové čistotě nepůsobí, protože my jsme tady v těch negativních éterech, tak ta čistota, ta praelement vstoupí do jeho skladby hmotných těl, jemnohmotných i éterických. A do celé země. A kamkoliv svým pohledem a svým vědomím se zaměří, čehokoliv se svým vědomím a pohledem dotkne,